Hallo, ich bin Ika und heute spielen ich Wolfenstein The New Order. Všechny vás tady vítám. U novýho pokračování Wolfenstein The New Order. Doufám, že jsem to řekl dobře, moje němčina není dobrá, i když jsem se učil. Chuku na základce německy. Tak. No. Minule jsme skončili tady, že tady umřeli, nebo že jsme se ocitli v blázinci, tady jsme někomu podřezali krk. Tady střelili někoho, všechny zabili. A my jsme jediný přeživší. Ještě jednu unesli jednu ženu. Jednu paní. A my ji jdeme zachránit. Protože to je naší povinností. Jako správný gentleman. Au. Tak pojďte. Jsem na vás ready. Tak všechno tady vyludíme, prohledáme. Mohlo by tady něco být, něco dobrýho. No co říkám. Já dostávám. Ty mě nebudeš štvát. Žádný takový. Tak. Všichni mrtví, další sestřička, smutné, tak tragické, tady hromadu bláznů, který jsou bohužel popraveni nacistickýma zrůdama. Takže, au, co se léko, že mě někdo trefil. Tolik mrtvých, smutný, tady si kreslili. Já jsem tady něco viděl někde, tady. Flugelspieler. Nevím, co to znamená, ale je to určitě dobrý. Ne, to je, že přistali na měsíc. Tak. No, když se podíváme na mapu. Na kterou jsem úplně zapomněl. Že tady vlastně je. Tady jsou nějaký nůžky, sice nejsou to. Je, jsem nechtěl vystřelil. No. Tady je taková, tady je takový tajný. Tajný místečko. Kde můžeme najít tlumič. Který potřebujeme na to, aby jsme mohli pořádně tiše zabíjet. No tady nás koupala, ano. A už to tady je. No. Nemohli jsme se hýbat, takže nás museli koupat. Ha! Armor upgrade. Zajímavé. Jsou sami, no já to právě teďka nebudu, to bez zbytečný, teďka si myslím, že. Tady by se měl nacházet taky jeden papír, který si můžete zebrat, když to budete hrát, já už jsem to samozřejmě dávno vzal. Připomíná mi to Duma. Zdar hoši! Zdůř, já jsem se netrefil jako vážně. To jak se nemůžeš trefit z takové blízkosti. Zdůř, já tam nejsem. Jsem byl někde jinde. Přebijeme. Tady toto vůbec nevím, jak se tam jde. Třeba. Na to jsem nikdy nepřišel. To je nějaká tajná cesta, ale já absolutně nevím odkud.
No to jsem ještě nikdy nepřišel. Nebo možná, ne, ne, si myslím, že ne. Ale měla by tady být ještě jedna tajná cesta. Musím najít tady někde schodiště. Ne, tady toto ne. Jiný schodiště. Nebo doufám, že to bylo ono. Jestli si to pamatuji dobře. Ne. Ne. Tak já nevím, kde bylo to schodiště. Jo, ne, tady no není. Nebo jo? Ne, tak asi ne, tak já jenom jsem debil. Kniha. Tak. Otevřem dveře, aby jsme se dostali odsud. Z tohle blázince. Tady jsou sami blázni. Kdybych je všechny zabil. Jste zabili mý kamarády. Sice jsem s nima nemluvil, ale to nevadí. Umývali mě. To já už nemám náboje, super. Au. Dobré, nemusel jsem vystřelit po druhý, ale nevadí, pojistná rána. Taková pojistka, kdyby náhodou. Kdyby ten vandrák chtěl ještě něco zkusit. Tak, náboj máme zase. Hromadu. Guten Tag. Granát? To je debil, on po mně hodil granát. Na tohle co si vezmu jenom jeden. Já jsem se fakt jako netrefil. Nech toho! On to střílí! Už to nestřílí. Tak. Jdeme zachránit tu oňu, nebo jak se jmenuje. Nevím, jak se to čte. Oňa, no, nějak tak. No, oňa. No. Má něco s nosem. Tak, jdeme pryč. A my jsme usli asi, nebo co? Nacisté! Nacistický nějaký generál. Bohužel jeho osud je jasný. Špatní prohrávají. A ty dobří vyhrávají. A ti střední, ty si dělají co chcou. William J. Laskovich, Ranger, Army, USA, USA. I'm sorry, my Polish isn't very good. Are you fit to drive?
Where to? Wherever. Nádhera. 10 z 10. Tohle to nejsou mý rodiče, bohužel. Mí rodiče se ukažou až ve Wolfenstein dvojce. Tam budou ukázaný. Jak vypadají. Ano. Další generál se nám schoval do auta, do kufru. A babka ho pořádně profackovala. Ne, to vlastně nejsou rodiče, to jsou. Jo, jsem debil taky. To nemůže být rodiče, když rodiče umřeli. Že jo. You've stayed with us for 14 years. It's 1960. I have to find a way to contact the U.S. military. I gotta find my unit, let them know I'm alive and ready for duty. There's no more war. It's over. No more military. No. The war ain't over. Look at all these Nazis walking around. They won. It's over. The Nazis won. Nazis jste vyhráli. The world now. They are everywhere. Druhou světovou válku. USA, what's the word? Poddače. Surrender. Amerika se vzdala. He surrendered. Because of you. Boo. Atom bomb. Atomová bomba. When Nazi atom bombed their country. Před 12 lety. Nechci jste vyhleděli americkou populaci. More resistance. Everyone is captured. If they leave, the Nazis have them. And who can say? A nejsou žádní povstalci, kromě nás, my jsme legendy. Mhm. Pořádná muzika, na posilněnou. Tak jsme celý od krve ještě. Do you know how much misfortune you are in if you do not release me? There is no point in keeping me here. I will be very lenient to you and the nurse and her family. If you let me go immediately, you have my word on this. Tak, když si dělám snímek. No, máme tady motorovou pilu. Bohužel, nemáme na to věci, ale ty si hnedka obstaráme. Další armor upgrade. Nádhera. Takže... To je nějaký cíga nebo co to je? Bych ti ufíkl něco, ale nemůžu. A brýle. Jdeme se potápět. Warum hörst du nicht, du Schwachkopf? Ty zmetku. Ajaj, dostal se. Typický Wolfenstein. Do tebe blátí, do tebe píchá kudlou, kámo ti do ramene a ty hostenek ještě zbiješ.
tell you how this is gonna work. I'm gonna ask you one question. You are gonna answer that question in a way I find satisfactory, and if you do not, I will saw your head off with this here appliance, you hear me? So here it comes. Where are you people keeping the captured resistance fighters? I'm sure. I don't know what you're talking about. There is no resistance! Zur Hölle mit dir und deinem verdammten Widerstand! What do you want to know? The resistance fighters, where are they? Berlin, Eisenstein prison. But you never make it there. There are checkpoints everywhere. Looking for you and the nurse. And soon they will find this place. And then you will be on your knees! Tak. Už není. Jesteś przystojny chłop, panie Błaskowicz. Nie taki przystojny jak ja, ale nieźle, nieźle. Pilnuj jej. Rozumiemy się? Albo ja cię znajdę, zrobię ci krzywdę. Rozumiem. Dobrze. Dobrze. Więc wybieramy się do Berlina. Jedem do Berlina. Jupi! As we make to journey across dark waters, grant us sound feet and silent breath. Refuge from the storm. Jedeme. Jede papíre. And safe passage. Papíre. Běh. Hapes. Hund. Das ist Hund. Chudák. Dáme mu ruku, ukousne mu ju. Dobře, tak ne, no. A najednou mluví americky. Anglicky. Nejlepší dědek na světě. To páteř. Tak. Hlavně, že tady žuje, ale hlavně oni tady jsou teď všude najednou už. Takže... Já nemám ani svůj tajnou myškavěc. Svýho takzvaného ticháčka. Takzvanou tichou smrt. A už ho mám. Jsem si říkal, jsem se lekl už. Super, beton. No ne, beton, není beton. Pjom. Není. Takhle se to dělá, učte se, ale nahoře tady je stín chodí. To nechceš, to pět, to největší horor. Ne. No, nevadí, no. Já ho nemůžu trefit. Melouny. Máte hlad? Chcete melouny? Ty se ke mně ani nepřibližuj. Bouchne asi, dobrý.
A tady, počkej, tady mám jít nebo co? Já to... Ty, otevři to, já tady nějak cípnu, ono se to, nevím jak se to zavírá totiž. On mě kousal mrtvý pes, nebo já nevím. Mám dobře ostřízivý, že? To, když se ti do tebe zahryzne, to nechceš. Kolik vás tady je, hoši? Dobrý, clear. Co tady polutím? Meloun. Takový mňamý meloun. Ten bych si dal. Dal bych si meloun. Tak, rychle to tady vyžunkneme všechno. Zebereme všechno, co můžem. Takže nevím tady bušty nebo co bylo. Teďka si myslím, že mám jít za ní. Tady jsem. Ano. Ahoj babko. Žve tady jak... Jak na lesu a... To babka ho prostě taky zastřelila. To je jiná babka tohle. To chceš takovou babku. Granát, hoši, abych utíkal. Takže žije. To není fér, tak na to si vezmu. Vy už nepřežijete. Tak. Co je to tady? Já si to vůbec nepamatuju, já jsem to hrál naposledy před rokem, takže... Co tady jinýho? Přebijem si. Suška. On neviděl, jak jsem ho zabil jeho kamaráda. Ten si taky dobře lehnul jenom na zem. Já debil. On vypadá to, že to nikdo neslyšel, dobrý. Jsou totiž všichni úplně vymaštěný. Ten už o mě věděl, to není dobrý. Vezmeme všechno. Musíme potichu, tady zase o nás neví.
To je prostě tak... To je nic, jsou všichni mrtví. Můžeme spokojeně umřít. Takže teďka vám ukážu takovou jednu věc, je to vtipný, velmi vtipný. Takový easter egg. A tady jsou dokumenty, to ani nevím. Jí hledáme, kód nějaký. Nebo co? Nevím, plákovina, nechci tady jít. Tady totiž nic není, ani nebude, doufám. No. Teďka. Půjdeme hore. Přeskočíme. Tak. Nevím, proč jsem vystřelil, ale počkej, já tady něco dělám špatně, já už si to nepamatuju. Já si myslím, že jsem tam měl líst a potom nějak jsem tam měl to. Abych si dostal nahoru, že jo. A nebo ne? Teď já mám i tady. Jo, já jsem tak tupej. Tady nic není. Nadera. Jsem nevěděl, že jich tady bude tak tolik. No nic. Já to asi vidím, že tady bych to asi možná uložil, nebo jako ono se to uložit nedá, takže... Prostě tady bych to vypnul. Dělal bych to asi, že bych to otevřel ještě. Tak. Teďka si myslím, že se mi to stane uložilo, takže... Pokračování příště. Doufám, že se vám video líbilo a nezapomeňte dát like, odběr, komentář, který mě podpoří a polichotí třeba, za to bych byl velmi rád. A uvidíme se u dalšího dílu. Tak si mějte, čau.